3 nejlepší elektromobily do půl milionu. Prvním je Volkswagen ID.3. Kdo zvládá tento kosmický design, má před sebou spolehlivé auto o velikosti Golfu, ale s mnohem více místa uvnitř. Rozvor je totiž oproti Golfu větší o 13 cm. Nejčastější závady jsou s infotainmentem a kdo má strach z degradace baterky, tak nemusí. Auta s nájezdem kolem 150 000 km mají kapacitu baterie stále kolem 90% a ceny startují na 400 000. Druhým je Tesla Model 3. Kontroverzní ve všech směrech, ale já bych si ji klidně koupil. Sáhl bych po verzi Standard Range s LFP baterií, protože má delší životnost. Samozřejmostí je nízká spotřeba v kombinaci s rychlým nabíjením a solidním dojezdem. Nejčastější závady jsou koroze brzd, slabší výkon předních světel a opotřebení přední nápravy. Ceny dnes startují na 400 000. Jo a rovnou mi dej follow. Třetí je MG4. Jedná se o čínský elektromobil s trochu zvláštním designem, ale lidi ho chtějí. Nejčastěji se řeší problémy s infotainmentem a s horším zpracováním interiéru. To ale vyvažuje cena. Dvouleté zánovní kousky s nájezdem do 20 000 km seženeš pod 400 000 korun. Tak které by si vybral ty?